Tak máme tady druhý semifinále, Jakub Podaný a Ali. Pánové, podejte si ruce, poprvé a naposled. Fair play zápas. Tvůj tip, Kubo, jak to dopadne? Můj tip, že nevím, ale doufám, že vyhraju. Dobře, buď konkrétnější. No, konkrétnější. Já mám pocit, že Milan Škoda dá dva góly. Okay. Jeden center, hlavička, zatluče to tam. A po druhý řekněme levačkou do vinku. OK, tak se na to zvědavej. Pojďme na to. Tak pojďme, pánové, nastupuje česká reprezentace proti české reprezentaci. Máte na sobě dresy, abyste se poznali, to znamená, Tomáš má bílej tým, ty máš červený tým. Jako papírově jsou lepší se červený. Papírově jsou lepší. Reprezentace České republiky, tak papírově jsou lepší červený. Takže já jsem červený, jo, teda. Jenom bychom se ústěli. Můžem, jo. Vždycky se pojí na triku a budeš vědět. Tak pánové, jdeme na to. Tak pánové, zatím máme za sebou minutku. První balon je špatnej. Typický. Teďka je to na hrudol, to se mi líbí. To se mi líbí. Ale bomby nic. Proč se ale ve vápně s balónem. 1-0. Tak to je nové nula. Vídeo, byl to Škodák, byl to Škodák. Je to Škodák. Jo, prosadil si to. Já myslím, že teďka můžeme to trochu zatáhnout tak s klukama, užívat si. Musíš střílet, Kubo, prostě rozstřílej bránu, ať je to výborně. No má první velká šance. Z ničeho se dostal do takovýhle šance. A další prasárnička. Chce to bylo stát rukou? Ježíš, za co? Další žlutá, tady se budeš žlutit. Hele, ten byl normálně od něj metr. To teda nebyl, to bylo zase vepřový. Já si znám, jak se počkal na to. Pojde, hele, otočka a kde hele, jsi? Hele, tam ani nebyl kontakt. Ale byl. Jako rukou, no. Hele. Tam nikdo není vepředu. A pozor. Ani jsem si nevšiml, kolik se nastavuje popravdě. Jedna minuta, tak to bude konec. Dlouhej míč a konec prvního poločasu právě teď. No, jak dostal jsem smolný gold. Smolnej, nádherně vypracovaná šance, to byl úplně bezbranej, kámo. Tak pojďme na to. Je to vyhrocený, bylo tam spousta faulů v první půli. Ze strany spousta, Jakuba. Spousta dva. Dva fauly, dvě žlutý. Ježišmarja. Když faul, tak pořádný. A rovnou tady červení jdou dopředu. Ano, první střela zase mimo branku, ale Kuba chce vyrovnat. Kluci, pojďte se něco dít. Vy střelte, zmáčněte čtvereček. Jo, to by tak tady podskočí. Co? Rozhodnuto! Viděl jsi, jak to podskočilo? No to, co tam provedl ten levej back. Hele. No. To bylo jako Dudy, ale ono ze 40 pustil, metrů. Právě se připravuje trest pro Tomáše, vede 2-0, tak aby to bylo trošku složitější. Máme tady rukavice, originál Tomáše, viděli jste v minulém zápase, kde dostal Honza Weber. Nedá se to na rovinu. Tak to budeme hrát pro základní fotbal. Jo, dejte ovládač od televize třeba. Kubo, kdy jindy než teďka, když má na sebe golmanský rukavice, kdyby toho ovládač ani nemůže pořádně držet. Ne, golman. Ten gol nepadne. Uf. 75. Kubo, pojď, prostě střílej. Tam jsou pavučiny okolo té brány, ty to potřebuješ rozstřílet. Tomáš ti nedá ten míč zadarmo prostě. Ne. Ale tohle nemůže vidět. Pojď, dáme se. Ne. Zbytečnej ten, já chtěl kříž. To musí nějakého sprintera další. Ty myšlenky tam jsou, ale bohužel nedokážu transplantovat jako na ně. No ale na co jsou tam myšlenky? Na oběd, na večeři, fotbalového jsem nic neviděl zatím. Pojďte hoši, zakončíme to pěkným. 0-3 by bylo úplně o něčem jiném. Tři góly tady v zápase do jedné branky ještě nepadly. Ty vlado! Ani nepadnou, to by bylo. Škodák, Kubo, teď nebo nikdy. Já nemám balón, no. Kubo, teď nebo nikdy, já vy, tak ho vem. Mo seber, teď má rukavice. Hele, my otlačíme i v těch rukavicích, hoši, to je báseň, to je Brazílie. To je Brazílie, česká Brazílie, 0-2. To jsou nějaký kouzelný rukavice, ne? Já koukám, mě přijde, jenom dvakrát víc. O to bylo, pánové. Hele, vynikající, díky. Gratuluju. Škoda, šik. Byl dobrý, no. Takže finále se nám blíží, Kubo, musíme se rozloučit, bohužel. A zaslouženě, no. Zaslouženě. Zaslouženě ne. Bylo to špatný. To byly tam dvě dobrý střely, ale takový, jakože mohly být lepší, ale... Musím říct, že ovladač pro tebe jsou daleko lepší kopačky, co si budeme povídat. Já musím Jakuba pochválit, podle mě to byl velmi pěkný výkon jako na nehráče tady těch her. Si myslím, že to byl velmi pěkný výkon. Ukázal se tvoje zkušenosti. No. Děkujeme za tvůj čas. Tome, děkuju, gratuluju za finále.
Před náma už je teďka finále, který je Ali proti Honzovi. Honza Weber proti Alimu. Hej, no ty. Kam jdeš, pojď sem, pojď. Pojď. Už sleduješ kanál Airplay na YouTube? Jestli ne, tak odebírej.